Dneska jsme se tady sešli s hokejistama, ale jsme úplně na jiném místě, než je zimní stadion, protože malí kluci by neměli hrát jenom hokej, měli by dělat spoustu dalších věcí, tak jako to píše Pavel Zacha ve své knížce Správné dítě, cesta za hvězdami KMVdy. A jedna z těch hvězdiček je lukostřelba a tu si dneska právě kluci, co žijou pro hokej, tak si ji vyzkoušejí. Můžu se zeptat, jak daleko ten profesionální lovec střílí? Tak klasicky se střílí na 70 metrů, to je olympijská vzdálenost, když se střílil na 90 metrů závodně. A tak to záleží podle toho, kolik tam máš zrovna liber. A tak můžeš bez problémů dostřelit třeba 800 metrů. Vodící brčko to je jiný barvy, přijde ven z luku, máš to naprosto správně, palec malíčkem do dlaně nejdřív, tak třema prstama v prvních žlábcích. Tak, to je ono, natáhnu ruku, opřít tady ještě do dlaně, tak, to je přesně ono, na tvář, po celý dílce šípu koukej, do prostředka a jenom otevři prsty. Ruce zvedněte do výšky očí, tak a teď tu pravou ruku zatáhněte k obličeji a tady ten kloub, přesně pod lícní kolo, špičku nosu na tetivu, tak koukněte po celý dílce toho šípu do žlutý. Třema prstama 3 cm pod čípem, ještě kousek níž, tak zvedni loket nahoru, natáhnou k obličeji, na tvář přijde ukazováčková hrana, ještě za sebe, tak koukni po šípu, koukáš jinudy, tak a nezakláněj se, malinko běž dopředu, tak, rameno dolů, to je ono, tak ještě to chytej pořádně do ruky, musíš proti ruce, vždycky proti kostem všechno musí být, tak vejš kouškuj a jenom otevři prsty, to je ono, super. Když vás něco baví, nějaký sport, tak není možný dělat třeba 17 roků jenom a jenom pořád dokola ten sport. Vždycky potřebujete něco dalšího, kde si odpočnete, zrelaxujete a kde se naučíte další věci, které jsou do života strašně moc potřeba. A já jsem k tomuto účelu vymyslel 30 hvězd KMVdy, kde je 30 úkolů, výzev, dobrodružství, každý je úplně jinačí. A není to samoučelné, jsou to věci, které v životě budete potřebovat a kde musíte zvládnout nějaký úkol do té míry, že si můžete připnout zlatou hvězdičku na kšiltovku, splnit úkol. Je to něco jako síň slávy, co jste všechno dokázali zvládnout. Teď se postavte úplně bokem, natáhněte přední ruku dopředu, loket dejte nahoru a tu pravou na tu ruku zatáhněte k obličeji. Tak, abyste se dotknul tímhletím kloubem pod lícní kostí. Koukněte po celý dílce toho šípu a otevřete prsty. Většinního. Aby měl útočník při nájezdu větší šanci střelit gól, musí brankáře rozhýbat do obou stran, pak zakončí blafákem, buď do backendu nebo do forehandu, podle toho, u které tyčky v bráně brankář stojí. A je to gól. Je to stejný, jako když lukostřelec dobře zamíří a trefí šípem střed terče.